samotné žalobě OKD zdůvodňují právo na navrácení peněz tvrdou kritikou Bakaly a jeho společnosti NWR. Je zřejmé, že od okamžiku nabytí majetkové účasti v OKD bylo jediným cílem společnosti NWR a Zdeňka Bakaly vyvést veškeré finanční prostředky OKD. NWR ani Zdeněk Bakala nikdy nemohli mít za cíl dlouhodobé provozování podnikatelské činnosti OKD. Vádění peněz OKD bylo firmou NWR a Zdeňkem Bakalou dlouhodobě plánováno. Přepjatá snaha přivlastnit si co nejrychleji, co nejvíce majetku bylo jedním z hlavních důvodů úpadku OKD. Z určitých okolností může dojít k tomu, že dividenda je vyšší než zisk během tohoto období, ale v takovém případě vždy je nutné, aby ta dividenda byla vyplácena z předchozího zisku, to znamená ze zisku kumulovaného za předchozí účetní období. To je naprosto legitimní, ovšem to není případ OKD. V případě OKD šlo o to, že dividenda se vyplácela z půjčených peněz, což není dobře. A to je problém číslo 2, kterým se policie zabývá. Aby OKD mohla vyplatit o desítky miliard vyšší dividendy, než jaké byly zisky, musela si na to zajistit peníze. Jednak si standardně půjčila peníze u bank, jednak vydala dluhopisy, které prodala na trhu. V roce 2010 však mateřská NWR, tedy zjednodušeně řečeno Zdeněk Bakala a spol., úvěry bankám předčasně splatila. Dluh však zůstal ležet na bedrech těžařské firmy, která ho od tohoto momentu musela splácet právě Bakalově NWR. Problém je, že se změnily úroky v neprospěch OKD. NWR chtěla od vlastní společnosti úrok čtyřnásobně větší oproti bankám. Z těžařské firmy tak zbytečně odtekly další 100 miliony korun navíc. Zvím to jako účlový postup Bakalu bylo v tom, že prefinancoval to za vyššie úročeně, za 8,5%. Takto vznikla OKD ďalšia škoda vo výške 570 miliónov. Kvôli zrejme nevýhodnému prefinancování úvěrů, ktoré sloužili k vyplácení dividend vyšších než zisky, dnes čeli Bakala a někteří jeho společníci vyšetřování policie. Nejsou však jediní. Kriminalisté se zabývají i odpovědností členů představenstva a dozorčí rady OKD, kteří odčerpávání peněz nezabránili. Tím nejznámějším z nich byl někdejší primátor Ostravy, později hejtman kraje a dnes europoslanec Evžen Tošenovský. Já už jsem podával nějaké vysvětlení, požádala mě policie o nějaké názory, takže to bylo zhruba před půl rokem. Neobáváte se, že by odpovědnost za to, že jste takzvaně tu firmu neuhlídali a dovolili jste vyvedení takto obrovských finančních prostředků, že by mohla padnout i na vás samotného? Tak samozřejmě je to nepříjemné, ale nemám pocit, že bych já se tam choval nějakým způsobem negativním vůči té firmě, to ani náhodou. V letech 2006 až 2009 byl Evžen Tošenovský členem a místopředsedou dozorčí rady OKD. Ve stejném období doly vytvořili zisk zhruba 21 miliard korun. Na dividendách však vyplatili miliard bezmála 40. Dozorčí rada, kde politik seděl, tomu nedokázala zabránit. Evžen Tošenovský byl tehdy i hejtmanem Moravskoslezského kraje a od Bakalovy firmy přijímal milionové odměny za své členství v dozorčím orgánu. Můžete zpětně říci, jaké byly ty odměny, které jste za výkon v dozorčí radě za tu dobu přijal? Tak já to jaksi v sumě to asi teďka nedám z hlavy dohromady. Dá se hovořit v podstatě o odměnách, které se pohybují kolem 5 milionů korun zhruba? Asi zhruba to tak asi bude. Byla to standardní odměna, která těch členů dozorčí rady tam bylo a byla standardní pro všechny. Nevěděli jsme tady toto. To o nějakých milionových částkách, až jsme se domnívali, nebo takhle, že všichni členové mají stejné ty odměny, akorát místo předseda, že má o něco vyšší, ale o jakých řádech nebo tak to. A můžu se zeptat, vy v době, kdy jste byl členem dozorčí rady, vy jste brali odměny, v jaké výši byly ty odměny? Opravdu nevím, já teďka nevím, jestli to bylo 5 000 nebo 9 000. Já nemám pocit, že by to vykonávali jsme nějak jaksi nezodpovědně. A nebo že by si nás někdo koupil a říkal, tady rozhodnete, protože jste námi placeni. To jsem nezaznamenal a nikdy jsem to tak ani nevnímal. Tošenovský však není jediným politikem, jehož působení v souvislosti s kauzou OKD vzbuzuje pochybnosti. Historie OKD je neobvyklých rozhodnutí politiků plná.
Uhlí se na Ostravsku těží zhruba 200 let. Pochybná privatizace ale začala až v 90. letech za vlády Václava Klause. Klíčový okamžik nastal v roce 1997. Tehdy Klausův kabinet ztratil těsnou 51% majoritu v OKD. Rozhodnutím Fondu národního majetku totiž došlo ke snížení základního jmění firmy o 3,5 miliardy korun, a to výhradně na úkor státního podílu. Doly se tak dostaly mimo kontrolu státu, který ztratil možnost o budoucnosti firmy rozhodovat. Těžko se domnívat, kdo ten princip vymyslel. Obecně ten stav, kdy skončíte ve společnosti s minoritou, nelze označit za šťastný, samozřejmě. Primárně za to byl zodpovědný Fond národního majetku, ale nezříkám se i odpovědnosti svojí. Tím se otevřela cesta ke kontroverznímu ovládnutí důlní společnosti firmou Carbon Invest podnikatelů Viktora Koláčka a Petra Otavy v říjnu 1998. To už vlád Koláček s Otavou totiž doly ovládli jen díky neobvyklé obchodní operaci, která proběhla 14. října 1998. Nejprve ostravsko-karvinským dolům odprodali svou firmu KOP, která se rovněž zabývala těžbou uhlí, avšak v mnohem menší míře než OKD. Polostátní doly jim za firmu vyplatili neuvěřitelné 4 miliardy korun. Vy jako generální ředitel, udělal byste tento krok? Abych to koupil za 4 miliardy? Tohleto KOP? To je hloupost. Ta cena je hloupost, že? Protože v té době by muselo to OKD mít hodnotu 50 miliard. Jestliže KOP mělo 4 miliardy. Ivan Zida byl tehdy již odvolán z funkce generálního ředitele a u transakce nebyl. Tím, kdo nevýhodnou smlouvu za OKD podepsal, byl místopředseda představenstva Vladislav Šrom. Ve stejné době Šrom přitom zastával funkci místopředsedy sociální demokracie a byl tedy jedním z nejbližších spolupracovníků Miloše Zemana. V OKD měl hájit zájmy státu. Svým podpisem smlouvy však státu uškodil a naopak pomohl Koláčkovi s Otavou. Vy jste u toho byl přítomen v centrále IPB. Mám tím na mysli tu velkou transakci. Máme. Já si nepamatuji, já nevím o žádných transakcích. Já vím, že existují nějaké smlouvy a na těch smlouvách... No tak když to víte, tak ode mě se nic nedozvíte, ale poněvadž to obchodní tajemství. Utržené 4 miliardy korun mohli Koláček s Otavou v podstatě přendat z jedné kapsy do druhé. Sumu totiž použili k tomu, aby ještě téhož dne černouhelné doly ovládli. Peníze zaplatili obchodníkovi s akciemi, bývalému agentu STB Stanislavu Prosovi, který za něj jejich firmě Carbon Invest prodal necelých 49% akcií OKD. Díky Vladislavu Šromovi, místopředsedovi představenstva OKD i Zemanovi ČSSD, tak získali moc nad OKD za peníze, které jim předtím OKD sami vyplatili. Babička poslala dědečka prodat na tržiště vajíčka. Dědeček vajíčka prodal a odpoledne se vrátil a babičce oznámil, že za utržené peníze za vajíčka si koupil celou drubežárnu. Tenhle druh privatizace by bez účasti státu asi nebyl možný. Jakmile se Koláček s Otavou stali pány nad doly, okamžitě schválili utajené obchodní smlouvy, díky nímž z polostátních OKD ročně odčerpávali na účty své společnosti Carbon Invest 100 miliony korun. Policie proto na podzim 2003 oba podnikatele obvinila z rozsáhlých finančních deliktů. Pane generální, Alibor Bártek. Můžete se stát v jedno směrce, nebo vám do něho jebnu, za prvé, a za druhé nesem generální. Už byste se to měl po těch věcech, co už mě tak často oslovujete a děláte ze mě mediální hvězdu, naučit. Ale já vám teď neříkám kokote.